Ahoj, já jsem Vítek a dneska vás teď zdravím u takového tolku nebo u takové informačky. Nevím, jak bych to měl přímo nazvat a chtěl bych vám říct dneska pár věcí. První věc je ta, že do konce měsíce bude video bez Kuby, protože Kuba jel na dovolenou a já jsem se tak rozhodl, teda, že chci natočit nějaký ten let's play nebo nějaký tutoriál, jak dneska vyšel první, 24.7.2015 a to je ta první věc, že Kuba je pryč a že teďka bude do konce měsíce video jenom se mnou. Budou tak ještě, nevím, pár jich bude, no. Docela dost jich bude. A ta druhá věc je to, že přemýšlím nad koupením nového mikrofonu, takže určitě mi můžete dát nějaký tip na nějaký mikrofon dobrý, ale do 1000 by jsem nejraději do 1000. A taky bych chtěl ještě říct, že teďka budou videa jenom v 10minutový nebo kolem 10 minut, protože 30minutový to prostě nemám tak dobrý internet, ale samozřejmě bych chtěl, až zase bude Kuba, takže budeme natáčet zase 30minutový videa, ale teďka budou takový 10minutový videa, nějaký Minecraft minihry, protože na ty Minecraft minihry se to docela jako hodí, protože prostě tam pak už to lidi nebaví moc a mě se to líp rendruje a prostě je to takový lepší, no. A protože pak já nemám tak dobrý počítač, že se mi to tak úplně se mi to třeba ten 30minutový díl se mi rendruje třeba 3 hodiny a dávám ho na YouTube taky 3 hodiny, protože nemám moc dobrý upload, takže tak a to je skoro asi všechno z této tolku a jestli se vám líbil, tak už dejte like, když já nemyslím si, že by se to někdo pustil, ale prostě jsem to takhle chtěl dát a určitě si tady ten talk dokoukejte a tak, takže tak, protože tady bylo hodně informací, nebylo to moc dlouhý, ale hodně informací a dneska to ještě vydám, protože chci, aby se to dovědělo co nejvíc lidí, aby jsem to nemusela furt opakovat v každém let's play, nebo tak nějak. Takže už se s vámi loučím a čus.